Pojďme se podívat na praktičtější využití funkcí, protože ta funkce z předcházejícího videa asi nebyla úplně ta nejpraktičtější, kterou byste používali dnes a denně. Takže pojďme si ukázat něco trošku víc praktického. Možná jste slyšeli o EM jednotkách. Co to vlastně znamená? To znamená, že vy třeba máte body a napíšete si font size a jako výchozí si dáme například 16 pixelů. To znamená, že to, co nebude mít nastavený svůj vlastní font size, tak bude mít prostě výchozí 16 pixelů. No a teď jde o to, já si tady vemu třeba ten bigger button, no, tenhle ten. No a teďkon jde o to, že ten bigger button by například mohl mít taky 16 pixelů. A my vedle pixelů máme ještě další jednotky, takzvané EM jednotky. A tyhle ty EM jednotky, ty nejsou nějak specifický pro CSS, ty se normálně používají v CSSku, úplně klasickým CSSku. Takže jakým způsobem to funguje? Funguje to tak, že vy si vlastně nastavíte tadyhle, že font size je třeba 16 pixelů. No a teď, když tady uděláme 1 EM, jo, tak si všimněte, tohle je ten bigger button, to znamená tenhle ten větší. Takže mám tady 1 EM. Podívejte se na tu velikost písma. A teď si vemte, když já to takhle přeměním na, ještě jednou na 16 pixelů, bum. Všimněte si, vůbec nic se nestalo. Je to vlastně proto, že to 1 EM v tuhle tu chvíli odpovídá těm 16 pixelům. To znamená, on se to jakoby přepočítává. Jinak řečeno, když to tady potom změníte třeba na 20, jo, tak si všimněte, jak se mi všechno zvedlo, včetně toho bigger button, protože sem se vlastně jakoby doplněla tato 20. Takže tohleto jsou vlastně relativní hodnoty, já to vrátím zpátky na 16. No a teď jde o to, že vlastně všechno můžete nějakým způsobem přepočítávat, aby to všechno bylo vyjádřené v EM jednotkách. Takže tady, když máte 16 pixelů, tak jak bychom přepočítali 10 pixelů, aby to bylo na ty EM jednotky. Jak byste říkali, hele, no tak, kdyby tady bylo 16 pixelů, že jo, tak se napíšete 1 EM. Pokud je to 10 pixelů, no tak uděláte 10 lomeno 16, no a za to dáte EM, že jo. Takže to by se, musel by se to vypočítat, že jo, kolik to je, navíc ono by to nebylo úplně přesně, protože nejspíš by tam byla nějaká desetina čísla, že bychom to museli zaokrouhlit, ale to je v pohodě. Jenže problém je, že takhle, jak to budete přepisovat, jak si pak říkáte, hele, 15 pixelů zase ze 16, kolik to je? 15 lomeno 16 a vyjde vám, teď plácnu, žádná celá 95. Tak tady napíšete žádná celá 95 EM. A takhle byste šli pořád dál. No ale tohle to je opakující činnost a nebylo by dobrý na to třeba mít nějakou funkci, no tak si ji pojďme vytvořit. Pojďme na to. Takže napíšeme function, dáme jí název EM. Tak, a co my tam budeme posílat? Budeme tam posílat ty pixely, ano, takže pixels a potom si dáme basic value. Ono možná to pro vás teď nebude zase tak pochopitelný, musíme to potom, určitě to pro vás bude, začne být pochopitelnější, jakmile to použijeme. Tak, a já i když tak teď jenom napíšu teda, a já napíšu return, vrať mi, a co my chceme? No přesně to, co jsme si popisovali. Vem ty pixely, viděl to tím basic value, co jsme se domluvili, že bude těch 16, to je v tom, těch 16 pixelů v tom body. No a potom to ještě musíš vynásobit 1 EM, že jo, tím výsledky, nebo těma hodnotama. Takže pojďme na to. Tady to basic value, to je prostě nějaká ta výchozí základní hodnota. Vy prostě musíte specifikovat, co ta základní hodnota je. My si vezmeme 16 pixelů. No a teď půjdeme. A co vlastně uděláme? Použijeme tu hodnotu EM, nebo respektive tu funkci EM. Takže takhle půjdeme, jo, a začneme tady ty věci měnit. Takže místo 10 pixelů, tak abych to přepočítával, no tak jo, jednoduše dáme EM 10 pixelů. Tak a co ono to udělá? Ono to udělá to, že to veme těch 10 pixelů, což je co? To je tohle. Jo, takže to veme 10 pixelů lomeno 16 pixelů krát 1 EM. No a když se podíváme do stylu, tak nám tady vyšlo žádná celá 625 EM. Jo? Ale vypočítalo to za nás. A to znamená, že teď, jak vy byste měnili těle těch 60 pixelů, tak se bude přepočítávat i tenhle ten padding nahoře a dole. No a to sami uděláte tady. Zase potřebujete 15 pixelů převést na ty EM. Tak napíšete EM 15 pixelů. Jo? A máme to. No a takhle pojedete pořád dál. Často se přepočítávají třeba i tyhle ty rámečky, někdo přepočítává i stíny, protože když se zmenšuje písmo, tak i stíny chcete mít menší, aby to k sobě pořád ladilo, aby stíny nebyly obrovský a písmo malý.
Takže můžete takhle všechny pixely, vlastně, které tady máte, začít tímhle způsobem měnit. A stačí nám k tomu tato funkcička a vidíte, že je to velice, velice jednoduchý. Je to určitě jednodušší, než si prostě na kalkulačce vedle, hele, 5 lomeno 16, kolik to je, natvrdo tam napsat 10 lomeno 16 krát 1 em, kolik to je, zase to tam napsat. Máme na to krásně funkci a ta funkce nám to úplně v pohodě přepočte. A vy si pochopitelně tohleto basic value tady můžete změnit třeba na 20 pixelů, tak bychom tady ještě i tady napsali 20 pixelů a potom to zase všechno přepočetli krásně, bez problému. Takže a zase mohli byste udělat to, že byste třeba tady si hráli s nějakou proměnou, že jo, dostali těch 16 pixelů přes variable atd. Atd. Takže můžete to různým způsobem kombinovat. To, co jsme se teď naučili. Takže já doufám, že byla jasná ta základní podstata těch funkcí a vidíte, že ty funkce mají v sobě opravdu velkou sílu a můžou vám ušetřit spoustu, spoustu času. Takže já se na vás budu těšit u dalšího videa.